Logo o Polsko s chutí. Pohled ze vzduchu na rybářské hospodářství Markové. Kuchař krájí polivodského pstruha. Polévá pokrm olejem. Ptactvo přistávající na rybníku. Západ slunce nad jezerem Nisa. Procházka po palácové vinici Godiwa v Pavlovicích. Letecký záběr na vinici Poraj v Pačkově. Včely ve včelíně v Matějově. Včelař s medovou pláství čichá pyšně ke sklenici medu. Tradiční kozí sýry ze zemědělského hospodářství Kozí dar v Chudobě. Produkty s logem Opolská značka. Aranžované čerstvé sýry ochucené syřidlem. Osmiboká věž paláce v Pavlovicích. Výroba slezského koláče tradiční metodou. Logo Evropské unie, chráněné zeměpisné označení. Vytahování koláče z pece. Zámek v Mošné, orámovaný stébly trávy. Pohled na rybník před zámkem v Mošné a na okna paláce. Překrásně prostřený stůl zámecké restaurace v Mošné. Výhled na zámek v noci. Konec. Závěrečná tabule s logy v jedné rovině. Z levé strany následovně tmavě modrá vlajka, uvnitř níž se nachází kruh skládající se ze zlatých hvězd reprezentující členské státy a vedle nápis Evropská unie. Modrý erb představující zlatého orla s roztaženými křídly a vodorovnou čarou oddělený nápis Samospráva opolského vojvodství. Smuteční vrba v popředí, dvě světle zelené smuteční vrby v pozadí a vedle nápis Národní síť venkovských oblastí. Červené klasy na zelených polích v koruně modrých unijních hvězd s bílým venkovským stavením na modrém kruhu a vedle nápis Program pro rozvoj venkovských oblastí v letech 2014 až 2020. Uprostřed plochy se nacházejí nápisy Evropský zemědělský fond pro rozvoj venkovských oblastí, Evropa investující do venkovských oblastí, operace Opolsko aktivně a chutně, spolufinancováno z prostředků Evropské unie v rámci schématu 2 technické pomoci programu rozvoje venkovských oblastí 2014 až 2020. Instituce řídící program pro rozvoj venkovských oblastí v letech 2014 až 2020. Minister zemědělství a rozvoje venkova. Za obsah odpovídá kancelář maršálka Opolského vojvodství. Konec.